že nazdar lidi, zdravím vás já, Maris, a vítejte u softwaru číslo 6. Bude to spíš takový update na software číslo 1. Ale ještě předtím, než se pustíme do softwaru, tak bych vám chtěl velice poděkovat za 300 odběratelů. A tak, to bylo všechno, opravdu vám velice děkuji, i když jsem tady na tom kanálu sice krátce, ale opravdu prostě cením si toho, že 300 lidí už na nás kouká, spíš na Dendyho, ale kouká prostě tak. Takže, první věc, co uděláte, když chcete Minecraft offline skin. Uděláte to, že půjdete na tuto stránku, která se jmenuje minecraft-skins.czweb.org. Tady si stáhnete instalátor modu. Stáhne se vám složka MC Skins. Tu jednoduše takhle rozkliknete a dáte MC Skins. Pak si tady dáte třeba česky nebo anglicky, dáte pokračovat a dáte nainstalovat nebo odinstalovat. Jo, dáte si nainstalovat. A já, jelikož už to mám nainstalovaný, tak tam mi napíšu, nebyly upravené žádné soubory. Tak dám OK a zavřu si to. Druhá věc, co budete potřebovat, je, že půjdete na stránku planetminecraft.com. Tady si stáhnete nějaký ten skin. Já, jelikož skiny už nějaké mám stáhnuté, tady v této složce, pokud se mi podaří tady mám nějaké ty skiny, dali bychom si tam asi tento skin, abych vám ukázal, že to opravdu jde, jo, tady ten skin, prostě holka, a druhý skin, abyste mi věřili, že to půjde, tak si tam dáme třeba ten skin, jo, prostě takový skin, jako druhý, abyste mi opravdu věřili, že to funguje, tak. Takže zase půjdete na Minecraft Offline Skin, dáte nahrát skin a dáte si nick, dáme si třeba, tady máme třeba pro malé bříško, tak si dáme Brisko. Víte, že už tam mám pár těch, že se dám 1, 2, 3. No, 1, 2, 3. Jak to, že nesouhlasí? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nesouhlasí? Tak to je nesouhlas 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To už by to mělo, no to je jedno, prostě funguje to určitě. Dáme si e-mail třeba Franta Wildlord, zavináč seznam.cz. Dáme si skin, dáme vybrat soubor a dáme Chair Girl. Tady dáme nahrát soubor a máme nahraný soubor. Tak, teď si spustíme Minecraft. A jakýže jsme si dali jméno? Brisko, že jo? Takže Brisko. A dáme si Enter. Tak. Až se nám spustí Minecraft, tak si vytvoříte nějaký svět, pojmenujeme ho třeba Software 6. Jo? A já jsem nedal rovinu, no to je jedno. A jakmile se připojíte, funguje to i v multiplayeru, i v singleplayeru, jakmile se připojíte do světa, tak ten skin automaticky budete mít. Jo, vidíte, že už mám i... Co to je? No to je jedno. Vidíte, že už mám i jinou ruku, jo. Dám E a mám skin. Prostě mám skin. Teď to rage quitnu. Já dělám si srandu. Dám znovu nahrát soubor a jde tady pozor, jde tady i plášť. Takže si vybereme plášť třeba MC. Dáme si nick, co jsme měli Brisko. Heslo 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E-mail Pepa. Byl nám Dort. A dáme nahrát soubor. Tak, dáme to znova. A dáme si váš nick Brisko. Heslo 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jak jste mohli... Oh, tady vidíte můj ten alimel, tak to jedno. A já to nějak zamažu. Co jsme chtěli tady tuto. Vybrat soubor. A tuto. Prostě nevím, co jsem říkal. To jedno. No, ale... Co teď? Teď si pustíme znovu ten Minecraft a budeme mít i ten plášť. Se podíváme. Single player software 6. A co?
Ano, a máme skin. Proč jsem zase tady? Vidíte, už mám jiný rukáv, takže... A to jsou hrozný zvuky. Ještě se mi to laguje. Nevadí. Ale když dám E, tak mám dobrý ten skin. Oh, co to tam má vzadu? Ano, a mám i plášť. Takže budete mít plášť, všechno. Jo. A je vlastně neomezený... Prostě neomezený počet těch... Jakoby... Víte, co myslím. Účtu, co si můžete udělat. Já bych vám tímto chtěl poděkovat, že jste shlédli toto video. A pokud se vám video líbilo, tak zanechte like, popřípadě odběr. Fighting in the twilight.